Tak Bčko ještě, na Bčku nehraje ten jejich první. No, tam na zala vole vykropy. Dá si moheň. To dopadne tak špatně. Ojeď! To chceš piča! No, ty pičo! Spajdo, pojďme boostnout na short, jo? Pojď, všichni se boostnou na short, všichni na short, boostnou. Jo, Tak jo. pojď. Ty jsi první, takže ty boostuješ všechny. Běž. Dobrá. Kamo. Dělej! Ne, kamo. Víš co? Tak to jsme úplně zaslouvání. Ty jsi tam v shortu, že? Viděl to? Na scoutu. Kde? Napravo, Na sejku. na defaultu. Vyho, za hlavu. Jo! Dobré. Druhý pokus. Kde? No, ninja podle mě. Ninja. No. Já nevím. Jak se to definuje? Prostě prvního střelu. Jak se to definuje? Ečkem! Ježiši. Ty vole. You have info about us. Tak kde? Playing so slow. Já to prcám. Kamo, začal počkat, co? Ticho? Můžete čeknout tu bombu? Aha. Nice. Nice, Vexine! Hovado! Tak to bylo Jednoho mám. Ty vole. Za kvalitu se platí, vole. Ephead, co tam děláš? Ty vole. Taky backflip. Jsou tam 3. Apy. Vole. Skudeno, jak Sparta. Je tě, co? Ještě. Ať se nejde na tebe, proč minister. Kde se tam spadne? Tručí vole někde v konu, pičo. Chovali, vole. Furt bokem, no. Hodím! Vypalili používat, ty vole. Vyjá mě, ty vole. A to už vypušoval. Ty jo, dobrý. Já mám jako takhle, vole, já myslím, že to byl na můj flash. Flash padl dobře. Jo, já říkal, že bomba jakože na ten flash, jako dobré. Jakoby tak. Ho až po čase. Děvk, vole. To se měl s nima rozdělit, vole. A kačko, no. Někdo by vzal, jo, nevzal. Tvoje, jaký skiník? Jo, děkuju, to je ten, co mi padl z perdy. Do piče! Já to mrdám!
Ne, za mnou. Za ním. mnou. Za ním. Bacha! Blokl, vole. No ty jsi blokl, pičo! Já to prcám, vole! Já to prcám, nic nevidím! Proč tam stojíš, kurva, v tom granátu? Že? Protože jsem viděl, jak to nebyl letí, kámo. Ale běžte, piče, to pikujete jak duchodci, kurva. No To tři jsou vole naši dva důchodci. důchodci, vole. Na sajtu, ne na sajtu, jakoby z boku. Ty pičo, vaše z boku, kurva. Ty pičo, zesaj ti z boku, ty vole. To bylo headshot, ještě gran. Nech to chcípnout. Nejdá čas, pojď přesně na. Jo. Pozdě. Je tam. Ty vole. Čo? No, dobré. Dobré! Dobré. Aby můžu drop? Tak počkej, jak se drope Gčko, že? Čudeš. Ty jsi to zahodil tam dolů. Tak dáme si. Ne! Vem sem. Ne! GG. Spider camper, no, bohužel. Do nohy, fajn. Kolego! Taký boomer, pičo!